Takže lidi, jestli už nevíde tady to video, tak bohužel... Tak jsem vás měl rád. Jo, a spadl telefon. No. Co to bylo? Tak jo. Kdo teďka? Já. Ne, já natáčím. Okay. A potom ty. A zase jako to. Pane bože. Neposer se! Telefonem je to ještě strašidelnější. To je to pohodička. To je pohodička. Já to rozhoupám moje. Já jsem tady soustředí. Víš, že se může rozhoupat i teďka sami. Jo. Kámo, kdyby teďka spadla ta bota tam nahoru. Na tu minišuso. Ne. Kámo, pohodička jako. Jo, pohodička. Kámo, spávám se na chvilku. Spadne, no. Jsi normální. Ne. Tak jdete teďka vy dvě houpat mě. Vy dvě? Ne, vy dva. Ty? Pozor. Ach jo. Ne, tak jdem s Tobiášem. Teďka jde natáčí Tobiáš, jo? Ahoj lidi. Hlavně natáčej mě, budu houpat, jo? Okay. Ale prosím, kdyby něco, tak říkáte hned stop, jo? Jo. A když si bude padat mobil, tak řeknu až po 15 minutách. Stop. Ne. Kámo, hej Tobiáš. Což pojď. Wow. Sašo. Pane bože. Pojď. Bacha, jde ze zádu. Filipe, hlavně no stres. Jo. No stres. Do přírody. Tak já jdu. Uspokojivý. Uspokojivý. Co bylo? Pane bože. To já. Ty jsi blbej. Zahoďte to. Stop, kámo. Do přírody. Na houpačku. A potom na honičku. Saša už nemůže. Takže půjdu jako já houpat. Předávám kameru Sašovi. Nebo chceš si natáčet? Já zkusím. Jo? Natáčí pořádně. Natáčím, kámo. Já jdu tam. A drž ho hezky. Ty vole. Jde mi něco stop, jo? Jasný. Já vás budu houpat spokojeně a do přírody. Že jo lidi? Jasný. Do přírody. Do přírody. Do přírody. Málo, hej. Do přírody. Dáváš to, Sašo? Houpej ze zádu. Kámo, lidi, za chvilku, jako je to docela easy. Jako pro nás, jako to přežít. No kámo, si zkus, ne? Kouzlo Tobiáši. Nechám si mi to letělo až tam nahoru. Vy jste těžký. Násný, kámo, akorát ty jsi slabej. No. Až po Jirkově. Já kámo, to je mega S. S.
Smack my ass. Smack my ass. Mama. Bacha, lajky. Jak big. Zatáčí i sebe. Kámo, je to jako docela dobrý zatím. Ty natáčíš jenom své ucho. Zatím, jo. Ty natáčíš jenom své Docela ucho. dobrý. Jenom pusy. To je jedno. No, vole, já budu natáčet tebe. Já mám zubráčka koupit ze Musíš se záku. opatrně chytit a houpat, jo? Za tady to musíš se chytit, jo? Wow. A to běžku. Stráčku. Přidej. To běžku. Přidej už. Jo! Nezmi, vole. Kámo, ty se mi to běží fakt, nech mi kučiču. Dobré. I'm a need to need your love. Can nobody's more. Skáču. Mega skáče. A nebo jinak ní. Já mám nápad. Teďka budou houpat dva. Jeden člověk. Houpat dva. Ne. Vy dva. Dej. Tak lidi zase za chvilku natočíme. Čau.